Šrámkovské matiné se v Sobotce každoročně koná u příležitosti narození soboteckého rodáka Fráni Šrámka. To letošní proběhlo v muzeu Šrámkova domu v neděli 14. ledna. Úvodní slovo patřilo Marii Sekerové, která všechny přítomné přivítala a představila připravený program. Přednášku Pátečník Šrámek si připravil archivář a historik Jan Bílek. Ukázky četl Tomáš Grindl a Olga Byčišťová. Kdo z druhů tvých tenkrát bděl a zpátky tě nezavolal? Nikdo z nás zpátky tě nezavolal. Ale tam dole, pod oknem dole, krok bylo slyšet. A ten se do noci tratil. Pod oknem, za rohem, pak ještě dál a vítr tvé kroky, krok za krokem, zahrabával. Můžete v krátkosti přiblížit, o čem byla vaše přednáška? Tak při tradičním setkání k výročí narození Fráni Šrámka jsme se letos věnovali Šrámkovi jako pátečníkovi, tedy členovi přátelské skupiny svolávané Karlem Čapkem od roku 1924 do roku 1938. Fráňa Šrámek byl takovým prapátečníkem. Ještě před vlastním vznikem pátku chodili s Karlem Čapkem na procházky, přibrali k tomu dramatika Františka Langra, jejich společného kamaráda, a z toho se postupně v roce 1923 a 1924 vyvinuli právě Čapkovy pátky. Na ty Šrámek chodil jenom velice zřídka, protože se stranil většího množství lidí ve 20. letech. Ale na některých z nich byl, podíval se z pátečníky také k prezidentu Masarykovi do Lán v roce 1926 a zasáhl také ve Čapku v prospěch do takzvané silvestrovské aféry v roce 1927, která vznikla při silvestrovském pátku. Čapek Šrámka také ve 30. letech navštívil v Sobotce a pořídil tady jeho fotografie, které doplnily kolekci fotografií pátečníků, které si v roce 1930-31 pořídil na své zahradě. Tak to jsou Šrámkovy vztahy k pátečníkům. Vysvětlil Františa Kupka vzpomínka na Fráni Šrámka. Poprvé jsem viděl Fráňu Šrámka tváří v tvář v autu, které nás v květnu roku 1926 vezlo do Lán. Prezident Masaryk si pozval oba Čapky, Karla a Josefa, a jejich spisovatelské páteční hosty. Mezi nimi byl i Fráňa Šrámek, který sice už, bylo to na jaře 1926, na pátky nechodil, ale kterého dal jistě pozvat Karel Čapek, jeho zbožňovatel. Na závěr ještě připomeňme, že 68. ročník Šrámkovy Sobotky s podtitulem Ve stínu se bude konat ve dnech 29. června až 6. července 2024.